Kristýna Plíšková postoupila do semifinále ITS Cupu 2017 v Olomouci poté, co porazila Rebeku Petersonovou po dvou setech 6-4, 7-6. Jaké to bylo utkání z vašeho pohledu? Tak myslím si, že se kolo od kola lepším, ale přesto to není pořád ono, ale tak jsem ráda, že jsem to ve druhém setu ukončila. Ten první set byl docela vyrovnaný, vy jste ale poté za stavu 4-4 breaknula soupeřku a udržela jste si to čistou hrou. Nakoplo vás to hodně? Tak já se tady peru se servisem každý zápas, takže těch breaků tam je na mě docela dost, ale myslím si, že můžu na returnu, že jsem teďka lepší skoro než na servisu, takže se to může sejít, takže 4x breaknu za set. To se vlastně potvrdilo v tom druhém setě, kdy jste začala opravdu výborně, hrála jste skvěle a pak se to trošičku zvrtlo za stavu 5-0, kdy jste šla podávat, měla jste i matchboly. Co se stalo, že z toho bylo nakonec takové drama? Tam byl takový dlouhý game, vlastně už na 5-0 byl takový dlouhý game, ten jsem vyhrála ze štěstím já. Pak se to trošku samozřejmě ona tak jako by se uvolnila za stavu 0-5, úplně nemá co ztratit a já jsem to malinko podcenila asi tak jako včera, takže jsem taková drama queen. Ale publikum vás tady hnalo, hodně fandili, pomohlo vám to třeba i v tom tiebreaku? Jo, určitě, bylo to teda lepší než včera, kdy fandili víc soupeře, takže dneska to pomohlo zase mně. Vy jste spolu vlastně odehráli na minulý rok zápas, kdy jste vyhrála na tvrdém povrchu. Dalo se něco brát z tohohle utkání do dneška? Já jsem si něco málo pamatovala, něco málo tady trenér ještě viděl zápasy její předtím, takže a myslím si, že to psal, že to byl podobný průběh jako tenkrát loni. Vy jste zmínila, že jste se zlepšila oproti minulým kolům. V tom dalším kole vás čeká Denisa Alertová. Co je ještě potřeba zlepšit, aby to klaplo v tom semifinále a bylo z toho finále? Tak já furt čekám na ten servis, no, takže to je asi tak všechno. A víte tedy, co očekávat od zítřejšího utkání? Já ani nevím, jestli jsem s Denisou hrála, myslím si, že ne na turnaji, ale hodně jsme spolu trénovali, takže nějakou představu mám. A jak bude teďka vypadat vaše příprava? Tak dám si nějakou regeneraci a budu spát a jíst. Moc děkujeme, ať se daří. Děkuji.